Tak, vážení přátelé, hezké ráno. Já jsem si připravil takovou kratší přednášku o chemtrails. Nejsem v tom nějaký odborník, takže je dost možné, že někteří z vás, kteří toto téma znají, budou třeba mít daleko více informací než já. Já jsem se snažil soustředit to, co se mi povedlo. Takže se společně podíváme na to, co to vlastně jsou chemtrails, jestli to opravdu existuje, nebo je to nějaký mýtus a podobně. Tak obecně se říká o chemtrails, že jsou to jakési operace pro jakousi skrytou globální totální kontrolu. To je takový obecný názor alternativního proudu, jak bych to řekl. A také se někdy říká aerosolové zločiny. Já to mám dost obrázků, abych tu přednášku trošku natáhl, protože má asi 20 minut. No a teď si řekněme, co jsou vlastně kondenzační stopy a jak se liší od chemtrails, pokud se vůbec nějak liší. Tak kondenzační stopy, jinak se jim říká contrails, se objevují za motorovými letadly, které lítají ve výšce zhruba 7 nebo 8 km až 12 a tvoří se drobnými vodními kapkami nebo ledovými krystalky, které vznikají jako přirozený důsledek promíchávání chemického vzduchu s horkými produkty spalování leteckého paliva. Čili je to běžný jev, který je vidět za každým letadlem. A přetrvávání těch kondenzačních stop závisí vlastně na teplotě nebo taky na vzdušné vlhkosti toho prostředí nebo na atmosférickém tlaku a na pohybu vzdušných mas v místě vzniku. Tady vidíte ukázky běžných kondenzačních stop za letadlem. Zkouším nové ukazovátko. To jsme si řekli, co to byly kondenzační stopy. Řekněme si, co říká, nebo co říkají některé teorie o tom, co jsou takzvané chemické stopy, tedy chemtrails. Jedna taková ta zásadní teorie říká, že jsou to záměrně vypouštěné chemikálie nebo viry, či také bakterie, plísně a těžké kovy do ovzduší. A má jít o pokus o snížení lidské populace a ovládání lidí. Další teorie říká, že zároveň má také jít o boj proti globálnímu oteplování, protože ty stovky letadel, které vyletí každý rok vysoko do stratosféry, tak tam rozprašují nebo mají úkol rozprášit miliony tun různých chemických směsí i kyseliny sírové. A tyto malé částečky sirného aerosolu pak odráží část slunečních paprsků zpět do vesmíru a Země se vlastně jako má vyhnout hrozbě stoupající teploty. Alespoň tedy na chvíli, protože prý každý rok je potřeba rozprašování zopakovat. Taková je vize takzvaného geoengineeringu, tedy cíleného upravování atmosféry na globální úrovni. Dokonce jsem našel záznam
o rozprašování chemtrails v oficiální dokumentaci amerického patentu, který je z roku 1991. Stručně se v tom patentu uvádí, že tato metoda rozprašování tedy redukuje prý atmosférické oteplování pomocí rozprašování tedy mikroskopických částeček. Tady je přesně uváděno kolik. Z materiálu jako některé oxidy kovů, též oxidy hliníku nebo thoria, do atmosféry z výšky mezi 7 až 13 km nad zemským povrchem. To je tedy oficiální patent, který lze dohledat na internetu v databázi patentového úřadu Spojených států. Zní tedy toto vše, co jsem zde uvedl, jako konspirační teorie o tajném práškování lidí? Nebo je to pokus ochladit zemskou atmosféru pomocí tedy tisíce tun sloučenin síry a podobných chemikálií, které se rozptylují do atmosféry z letadel, protože tuto teorii dokonce podporují i seriózní vědci. Tedy ty vědci tvrdí, že je to zatím, tedy v současné době, nejlepší známá metoda, jak skutečně zastavit globální oteplování. Čili zdá se to jako kontroverzní nápad, ale je tedy částečně ověřen i různými experimenty. Čili i názor vědy je v tomhle dost zvláštní, protože ta vlastně říká, že globálním oteplování se dá čelit právě rozprašováním těchto sloučenin do atmosféry. No. Můžeme si říct, jaké jsou rozdíly tedy mezi těmi kondenzačními stopy a chemickými stopy. Takže je zcela normální, že za tryskovými letadly, letící tedy určitou rychlostí, v nějaké výšce se vytvoří kondenzační pás, který je naprosto neškodný a v závislosti tedy na počasí je tvořen pouze vodní parou, kapkami vody nebo krystalky ledu. A v závislosti na okolním počasí se mění doba jeho rozplynutí, čili někdy to trvá déle, někdy krátkou dobu. Ovšem, málo kdy však vydrží kondenzační stopa déle než několik minut. Ta skutečná teda kondenzační stopa. A hlavním rozdílem mezi contrails a chemtrails je vlastně jejich složení. Na rozdíl od kondenzačních stop, které obsahují vlastně neškodné látky, jako je voda, jsou chemtrails v podstatě složeny z vysoce nebezpečných chemických látek, někdy tedy i z bakterií a virů údajně. Pás za letadlem vypouštějící tyto látky v těchto případech vydrží mnohonásobně déle než obvykle a je mnohem větší. Ten pás se jaksi rozšiřuje a je výraznější než u těch kondenzačních stop. Také se říká, že ty chemické stopy, na rozdíl od těch kondenzačních stop, vznikají bezprostředně za letadlem a jejich vypouštění může být přerušeno pilotem. Údajně tedy buď se chemické látky přímo přimíchávají do leteckého paliva, anebo jsou letadla, která mívají prý jakési přídavné nádrže, ze kterých potom při letu vypouštějí do atmosféry chemické látky. Tady si můžeme názorně prohlédnout, toto má být chemická stopa za letadlem a toto je kondenzační pás za letadlem. Vidíte sami, že je to docela rozdíl, protože ty stopy jsou zhruba ve stejné výšce, plus minus nějaký kilometr.
Čili tam by to mělo reagovat vlastně úplně stejně. Další ukázka, kondenzační stopy a údajně chemtrails, tedy aerosolové rozprašování. Rovněž se zdá, že to je zhruba ve stejné výšce, čili jak to, že najednou tento pás je tak velký a obrovský a nerozpadá se a tento v podstatě mizí krátce za letadlem. Ještě tady jedna ukázka. Chemická stopa za letadlem a ukázka kondenzační stopy. Rovněž vidíte, že je zde velký rozdíl, přestože opět se mi zdá, že je to ve stejné letové hladině. Čili opět by se tedy měly vytvořit stejné stopy za tím letadlem, které tu nejsou. Tady je ukázka toho, jak se vlastně vytváří ten kondenzační pás, protože ten nevzniká přímo za motorem. Vidíte tady, že tady je prostor, jakási mezera, a že to ochlazování vzduchu začne až někde u těch zadních krovek letounu. A toto pak jsou normální kondenzační stopy. V některých případech právě vychází ty stopy přímo od motoru a to prý právě svědčí o tom, že to mohou být právě ty kondenzační, ty chemické stopy. Tak to nás přivádí k zajímavé otázce, protože se říká, že rozprašování do ovzduší těchto chemikálií má také jaksi přinést snížení přelidnění. Říká se, že planeta je velmi přelidněná a že to takhle dál už nevydrží. A má to být tedy údajně hlavní ekologický problém, přelidnění planety. A tvrdí se, že pokud má být světová populace skutečně tedy zredukována tak drasticky tímto způsobem, dokonce to některé světové organizace požadují, jako je Světová zdravotnická organizace a Fond na ochranu přírody, pak tedy nezbývá, než aby lidé umírali, nejen aby se přestali tady množit. A je možné, že chemtrails mohou být jedním ze způsobů, jak toho cíle dosáhnout, pokud tedy v těch chemtrails vůbec uvěříme. Dokonce na podporu nebo na poplach o přelidnění planety bije i britský moderátor, jistě ho znáte, a přírodovědec David Attenborough, který má spoustu tedy zajímavých pořadů o zvířeně. Ten říká, že lidstvo směřuje ke katastrofě, pokud v této problematice přelidnění nezačne nějak jednat. Samo lidstvo říká, že je tedy morem pro tuto planetu Zemi. Problém je v zavedení plošné kontroly porodnosti, což se dotýká vlastně základních lidských práv. Tím má zřejmě na mysli, že by bylo optimální, kdyby se na planetě nebo alespoň v některých částech zavedla kontrola porodnosti, což právě naráží potom na otázku tedy lidských práv, protože každý má právo vlastně na Zemi splodit, kolik chce potomků. A další problém je vlastně v náboženství, které se k regulované porodnosti staví negativně. A David Attenborough zakončuje tím, že říká, že v bohatých státech klesá porodnost a s přelidněním se tedy potýkají zejména rozvojové státy v Africe a v Asii. Tak to bylo jen tak na okraj ohledně přelidnění, které se uvádí, že prý má být tedy jednou z důvodů, proč teda si vypouštějí tyto společnosti do ovzduší. To se ale
Já se k tomu pak dostanu. Jo. Určitě nás taky bude zajímat oficiální stanovisko, které vydalo nedávno, je to tak asi 2 roky zpátky. Stanovisko je to jakési společné vyjádření Českého hydrometeorologického ústavu, pak také Ústavu fyziky, atmosféry, Akademie věd a ještě několik dalších vědeckých ústavů se připojilo k takovému jako vysvětlujícímu dopisu o tom, co jsou to vlastně chemtrails. A já z toho jenom tady ocituju, oni říkají v tom dopise, který je tedy dlouhý, já jsem z toho vybral jenom několik pasáží, říkají, že v několika posledních měsících došlo k nárůstu zájmu veřejnosti o kondenzační stopy za letadly, zkresleně interpretováno jako takzvané chemtrails. Jedna televizní stanice v České republice nedávno odvysílala neobjektivní reportáž na toto téma. Považujeme tedy za nutné se k tomuto tématu vyjádřit tiskovým prohlášením z úst odborníků, meteorologů a fyziků. Je to právě hrubá neznalost na vzhled kondenzačních stop, která vede znalce chemtrails v úvozovkách pokusům o různá alternativní, většinou konspirativní, tedy konspirační, a z pohledu odborníků naprosto scestná vysvětlení. Stopy za letadly se mohou rozšířit natolik, až se zcela propojí a vytvoří tak souvislou vrstvu, připomínající běžné letové oblaky, takzvané ciry. Závěrem nezbývá, než apelovat na zdravý rozum a v kondenzačních stopách nehledat, co tam není. Tak to říká několik vědeckých kapacit zaštítěných známými vědeckými ústavy. Já jsem si dal tu práci a začal jsem hledat, co jsou to vlastně ty ciry. Tak mám tu pár ukázek, o čem to tam vlastně ty meteorologové hovoří. Tedy my pletem ty chemtrails. Tak tohle je jedna ukázka z cirů. Vidíte sami, že je typický chemtrails. Tady vidíte další typ ciru, opět nádherné chemtrails. Další ukázka, jak to vypadá. A do třetice, v čem se my, laická veřejnost, mýlíme. Tak, já jsem si tady udělal takový srovnání. Nahoře vidíte kondenzační stopu za letadlem. Toto jsou ciry. A toto v tomto případě už nevím, co to je, protože chemtrails to už nejsou, ale jsou to prý také ciry. Tak posuďte sami. Doufám, že jsou vidět ty obrázky. Určitě nás také bude zajímat názor meteorologa Petra Dvořáka Českého hydrometeorologického ústavu, který v článku určený pro Sisyphos, pro společnost Sisyphos, uvedl: soudný člověk dnes nevěří na hejkaly, klekánice, bludičky, čarovné prameny v lese, že děti nosí čáp a neměli by věřit ani v existenci chemtrails. Tak to je názor specialisty, odborníka. Myslím, že si ho asi vezmeme k srdci. Těžko říct, jak na tohle odpovědět. No, bude pokračovat dál. Naproti tomu je tu v Novém Mexiku ústav, který řídí člověk, který se jmenuje Clifford Kerrigan, a o něm se tvrdí, že je tedy expert na globální skryté operace a zabývá se rozprašováním rosolu a aerosolu do atmosféry. A tenhle člověk má svůj ústav a pracuje tam několik specialistů a odborníků, kteří odebírají vzorky, údajně tedy chemtrails, a snaží se je nějak analyzovat a vyhodnocovat. A v roce 2011, což není tak dávno, analyzoval odběry vzorků ze vzduchu. A tvrdí, že
tajné rozprašování aerosolu transformovali pozemskou atmosféru za tu dobu, co se to děje, do jakési plazmy. A souvisí to s meteorologickou a tektonickou válkou. A říká, že vitalita a životaschopnost lidské existence a života na této planetě, tak jak ji známe dosud, jsou nyní vystaveny velké hrozbě. Tento expert studuje problém chemtrails již mnoho let a tvrdí tedy, že systematické rozprašování různých chemikálií do atmosféry vlastně prý tedy vytvořilo jakousi plazmu kolem atmosféry, což je tedy velice zvláštní. A říká, že tedy existuje jakýchsi 7 druhů zbraní, které na rozprašování aerosolu, které mají různé následky a tvrdí, že tedy existují jakési biologické operace, přímo řízené nějakou skupinou, které rozprašují aerosol, z čehož plynou válečné zločiny a zločiny proti lidskosti a genocida. Tvrdí, že dále k tomu patří vojenské operace, které používají vyspělé radary, také elektromagnetické operace, včetně takzvané směrové energie HARP, to asi někteří znáte, co to znamená. O tom se tvrdí, že to je jakási geofyzická zbraň, která je schopná údajně vyvolat i zemětřesení nebo změny klima. Třeba říká se, že to je schopno vyvolat třeba i déšť, nebo naopak sucho, čili jakási zbraň na modifikaci počasí. Říká, že dospěl k názoru, že program skrytého rozprašování aerosolu transformoval, jak už jsem říkal, tu planetu do jakési plazmy, což mě tedy docela zaráží, protože si to neukážu dobře představit, co to může znamenat. A tato plazma je pak vhodná pro jakési zavádění vzdušných a environmentálních zbraní, což prý začalo akcelerovat v roce 1999. Pokračuje a říká, že k tomu patří geofyzické operace, včetně tektonické války, vyspělý sledovací systém nebo objevování exotických pohonných systémů. Tak ještě něco k tomu odběru těho vzdušného vlákna. Stává se údajně tedy, že po intenzivním rozprašování v nějaké oblasti se začnou spouštět na zem jakási podivná vlákna, která připomínají trošku jako babí léto nebo jakási pavoučí vlákna. A když takové vlákno bylo odebráno, tak se zjistilo, že obsahuje jakýsi komplex vnitřních struktur a biologických komponentů, které potenciálně souvisí s organismy podobnými chlamydii, což jako pro ty odborníky bylo překvapením, kde se to v tom vzduchu bere a co to tam vlastně dělá. A tyto vlákna, nebo tento spad, je pak charakteristický pro podmínky takzvaných morgelonů, čili vlastně jakési nové, nepříliš identifikované nemoci, které se za chvíli dostaneme, které se začalo říkat Morgellonova choroba podle jednoho italského vědce. Jenom ve stručnosti si řekněme, co taková Morgellonova choroba může přinést, která se teda přímo dává do spojitosti s chemtrails. Tvrdí se, že teda to přináší spoustu různých kožních vyrážek nebo vředů, které mohou působit intenzivní svědění. Říká se, že tyto vředy mají často charakteristiku lupenky, vlákna podobná nitím nám pak rostou pod kůží a často nám trčí z pokožky černý, červený, bílý vláknitý materiál. Doprovází to pak neschopnost se soustředit, ale i krátkodobá ztráta paměti.
Tvrdí se, že to pak přináší i časté změny chování nebo bolesti kloubů, otoky kloubů, záněty, vidění, zostření zraku a podobně. Já se jenom tak jedním slajdem si připravil takovou ukázku, jak ty morgelony asi vypadají. Tak nejsou to to, co trčí, to je vlas, ale tyto vlákna jsou považovány za něco cizího, co najednou vyraší z pokožky a nemá to tam co dělat. Já jsem se tady, musím přiznat, když jsem to viděl, prohlídl, ale zatím jsem nic teda nenašel. Mě to úplně zděsilo. Nicméně tímto problémem morgelonů se zabývá mnoho vědců na světě. Akorát tedy u nás ne, protože u nás to zatím neexistuje. Nicméně tohle je docela zajímavá studie. Doktorka Hildegard Steininger se problematikou morgelonů zabývá mnoho let se svým týmem. Ona je lékařka a tvrdí, že ty morgelony nebo ty vlákna, že jsou vlastně jako černá, teda, že bývají modrá nebo i červená, ale i bílá. A že mají vysokou jakoby odolnost proti hoření, že to je 14 stupňů a i více, což je velmi neobvyklé pro vlas. A říká, že vlastně ty vlákna vytváří jakési pseudovlasy nebo pseudopokožku, že si to vytváří jako vlastní strukturu. A tvrdí, že se skládají z dvousložkových polyesterů a s dalšími organickými sloučeninami dohromady. Že je tam přítomnost silikonu a silikonových krystalů v těch vláknech. A tvrdí, že to může i připomínat cukrovou vatu. A ty vlákna mají vysokou elektrickou vodivost, vysoké třídy, prý třídy 1, nejsem fyzik, abych řekl tomu něco bližšího, co to jako znamená vodivost 1. Nebo... A tvrdí, že tato vodivost naznačuje přítomnost tzv. Translačních kovů, což jsou kovy s vysokou vodivostí. A tyto kovy, které jakoby máme v těle, vytváří náboj. A tyto kovy jsou to většinou železo, stříbro nebo fosfor. A právě u lidí, kterým tyto vlákna vyrostou, nebo začnou růst, nebo se objevovat, tak tvrdí, že v těchto tělech jsou právě tyto kovy ve velké míře a proto, že pak začnou postupem vytvářet jakési nanozhluky a ty se formují do vláken. Vidíte tady podivné jako vlákna s nějakým zakončením podivným a i takové zkroucené. To jsou tedy jako důsledky vzniku teda těch morgelonů. A tvrdí, že vlastně tyhle ty částice spolu vytvářejí nebo používají naše tělo, náš tělesný materiál pro vytváření své vlastní sítě. Proto pak jakoby vytvoří takovou novou pokožku, takovou svoji vlastní cizí. A tvrdí, že tedy chemtrails, výsledkem tedy chemtrails jsou morgelony, že ten spad vytváří tuhle chorobu. Dále se problémem chemtrails zabývá další ústav, Arizonský institut, který vydal v roce 2010 takovou zprávu, dost obsáhlou, já jsem z toho vyňal jenom pár věcí. V této zprávě se tedy ukazuje na dramatický vzestup těžkých kovů v ovzduší a i v těle lidí. A výsledky té zprávy jsou stručně asi takové, že pro ten rok 2010 vzdušné částečky, které byly nejvíce obsaženy ve vzduchu, jsou antimon, arzenik, železo a mangan. A potom tady následují další čísla, o kolik jsou vlastně převýšeny nad dovolený toxický limit ostatní
prvky. Tady je taková stručná tabulka, nebudu to ani číst, jenom se na to jen tak podívejte. To jsou, tady vidíte, že to je mangan, byl skutečně asi největší, arzenik, železo a další. Tak tohle všechno my dýcháme a máme v těle za tu dobu, jednak tedy chemtrails a možná tedy i nějakých kouřových plodin. Dokonce se tvrdí, že díky tomu se termín bio kvůli chemtrails vlastně neexistuje. Protože pro ty, kteří si zvolili biostyl života nebo zdravý styl života, termín bio již prý přestal existovat, protože dodnes prý jediný rozdíl mezi biostravou a běžnou stravou je ten, že se předpokládá, že v této potravě nejsou pesticidy ani chemikálie. Ano, to je pravda. Ovšem, když však jeden z těchto faktorů, všech milionů tun těžkých kovů chemtrails ze vzduchu, pravidelně dopadají na obilí, jsou organické neboli bioplodiny otravovány spolu s čímkoliv jiným v tomto celém potravinovém řetězci. Tak to je taky zpráva, která není teda moc příznivá, pokud je teda pravdivá. Protože já sám tedy jsem zastáncem biostylu a tak mě to rovněž tedy překvapilo. Nenapadlo mě až taková souvislost, že vlastně se to dostává i do obilí a do všeho a tím to pak vlastně ten potravinový řetězec utrpí. Tak to je další jakoby názor, co všechno z těch chemtrails vlastně už neexistuje nebo přestává existovat jako normální. Dokonce, když bych řekl tedy jakoby na podporu existence chemtrails, ve Švédsku veřejně vystoupila členka švédské strany zelených Pernilla Hagberg a ta tedy je vysoce jako postavenou političkou, která veřejně již v roce 2012 adresovala problém chemtrails a ona připustila, že neobvyklé stopy na obloze, které nepodléhají rozpadu, jako vidíte tady dole, jsou běžné stopy, jako běžné stopy, jsou ve skutečnosti toxickou směsí chemikálií, virů a kovů. Tak ve Švédsku tohle prohlásila politička zelených. Tak jistě k tomu měla tedy nějaký důvod, zřejmě. V nedávné době došlo také k přiznání chemtrails ze strany OSN a Organizací spojených s těmito jmény. Připustili, že opravdu dochází k rozprašování aerosolu, který není pouze běžnou leteckou stopou. Jako důvod uvedli snahu zachránit planetu před vše zničujícím globálním oteplováním. Si tam naordinovala takovýhle slovo, který já nemůžu vyslovit. Tak rozprašování toxických chemikálií a virů obhajují tím, že chemtrails odrážejí sluneční paprsky, což bude mít za následek snížení průměrné teploty v atmosféře a odvrácení změn počasí, které prý mají za následek tání polárních ledovců. Tak podobný názor jsme tady před chvíli probírali, tak vidíte, že se to opakuje. Že teda i v některé vědecké skupiny to začínají připouštět, že skutečně mají pocit, že rozprašování tímto způsobem zabrání nějakému oteplování. Přitom, kdyby začali úplně odjinut, tak by k tomuhle vůbec nemuselo dojít. Nicméně pojďme pokračovat dál. Austrálie dokonce prohlásila, že chce násilně očkovat vakcínou GMO z letadel. Úřad regulátora genových technologií se chystá schválit žádost o licenci podanou společností Vaxvex Austrálie v roce 2013 k záměrnému vypouštění GMO vakcíny
skládající se živých bakterií do prostředí Queenslandu v Jižní Austrálii, západní Austrálii a Viktorii. Společnost usiluje o schválení, aby mohla provést klinické testy geneticky upravené živé bakteriální vakcíny proti choleře. Jakmile k tomu dojde, očekává se, že testy by měly být dokončeny do 1 roku, kdy testovací zkušební místa budou vybrána z oblastí místních samospráv. Což tedy znamená, že se jakési státní úřady rozhodly v Austrálii celá otevřeně prostě práškovat lidi jakými si vakcínami. Práškovat samozřejmě z letadel. Ovšem, jestli to bude vakcína jenom proti choleře, jak tady říkají, tomu teda moc nevěřím. A i tak by to bylo skutečně jako velice nelidský zásah. Tímto způsobem tedy chránit nějakou populaci před nějakými viry nebo nějakými onemocněními. Což skutečně je tedy jako úplně zdrcující, co tohle to vůbec znamená. Protože jakmile to udělá jeden stát, tak se to může rozšířit na další. Jistě znáte tuto postavu. Edward Snowden je tedy bývalý pracovník americké tajné služby, který zběh a začal vydávat své informace a vyjádřil se nedávno i k tomu, co to jsou ty chemtrails. A podle něj jsou chemtrails jedinou věcí, jak se dá pro tedy Spojené státy odvrátit globální oteplování. Díky tajné spolupráci s výrobci leteckého paliva drželi pečlivě vládní agenti masivní výskyt chemtrails úplně pod pokličkou. Spolupráce s touto společností, tajná geoinženýrská laboratoř přezdívaná takto, která funguje od roku 60. To je genetická laboratoř, která spolupracovala s tajnou rozvědkou a říká, že chemtrails nebo chemikálie, které se vypouštějí dopravními letadly, byly skrytě představovány jako aditiva, údajně zlepšující efektivitu letadel. Tou nejnebezpečnější věcí je, že ačkoliv chemtrails udržují klima ve Spojených státech v rozumné míře stabilní, jsou občané bombardováni každý den neviditelným deštěm, uhlíkem, zatížených molekul a účinky na zdraví jsou naprosto neznámé. Tak tohle říká bývalý agent, tak buď mu prostě budeme věřit, anebo ne, ale v podstatě přidávání nebo to utajování, že se přidává do leteckého paliva nějaká chemikálie a je to představováno jako nějaká aditiva zlepšující výkony, tak to docela zní věrohodně, tedy aspoň pro mě. Je tu ještě i jiný názor doktorky Johnstonové, která říká ve své knížce, která se jmenuje Obranné taktiky proti UFO a počasí jako štít chemtrails, která vyšla v roce 2002, tak tam říká, že provozování chemtrails ve shodě s používáním HARP, o tom jsme si říkali, je jistý druh obranného mechanismu proti UFO dokonce. Mělo by to být štítem proti UFO, které monitoruje naše aktivity. Říká, že si všimla několik příkladů chemtrails, které leží v dokonalé formaci mřížky den poté, co je pozorováno UFO nad vojenskými objekty. A během dne a okamžitě po něm následující aktivity s chemtrails, když žádné UFO není vidět. To následují aktivity s chemtrails, když žádné UFO už není vidět. Prostě tato dáma zase studovala nebo sledovala chemtrails ve shodě s UFO nebo s výskytem UFO a došla k tomuto názoru, že se to někde pravidelně objevovalo, zase mizelo v nějakých intervalech a tvrdí, že tedy chemtrails jsou údajně proti UFO, mechanismem proti UFO.
tak je to jeden z dalších názorů. Jo, a teď se dostáváme k tomu, že my jsme v roce 2012 poslali dopis do Poslanecké sněmovny. Tam jsme psali, aby Poslanecká sněmovna vznesla téma tzv. chemtrails, což je název pro směs chemických látek rozprašovanou letadly, a které na obloze vypadají jako dlouhé kondenzační stopy. Naše skupina Česká exopolitika má vážné podezření, že v souvislosti s chemtrails dochází k porušování lidských práv, zločinů proti lidskosti, možná i genocidě a biologické válce proti lidem, kteří jsou jejich účinků vystaveni. Byl to dopis, který jsme poslali do Poslanecké sněmovny v roce 2012. Já jsem ocitoval jenom určitou část, protože nás zajímalo, zda se česká politická veřejnost touto problematikou vůbec nějak zabývala, nebo jestli o to má povědomí, či jak se k tomu staví. A dostali jsme jednu odpověď od Vojtěcha Filipa, předsedy kontrolního výboru, a ten nám napsal: vážení zástupci české exopolitiky, minulý týden jsem od vás obdržel neadresný hromadný dopis týkající se negativních účinků tzv. chemtrails. Když na takové hromadné dopisy běžně neodpovídám, chci vám sdělit, že požádám naše zástupce ve výboru pro ochranu a bezpečnost, ve výboru hospodářském a zdravotním, aby tato témata byla zařazena na program jednání těchto výborů. Čili tím jsem chtěl vlastně jenom říct, že to byl jediný člověk, který tedy se na to nějak jako reagoval, přestože je to tedy za stranu komunistickou. No a ten tady říká, že to nadnese ve výboru pro obranu a bezpečnost, tak v současné době je rok 2014 a my stále čekáme, jak to dopadne. No a co vlastně můžeme udělat my jako občané? Tak je tu pár bodů, ku příkladu oslovovat poslance nebo oslovovat místní zástupce ohledně tedy toho, aby se někdo zabýval touto problematikou, nebo jestli to je vůbec důležité, aby to zjistili, nebo oslovovat europoslance, nebo informovat veřejnost skrze sociální sítě, rozšiřovat informace, různá občanská aktivita, iniciovat odpovědné instituce k provádění testů, dotazovat se armády, překládat články i videa chemtrails. Já ještě chci říct, že jsme měli i vlastní zkušenost. Nedávno se na nás obrátil jeden kolega lékař, který byl v létě v Chorvatsku a plavili se tam na jachtě a jednoho rána se probudili a obloha byla posetá mřížkami chemtrails. A oni měli po celých Stěžních, Lanový a v podstatě po všech těch předmětech, které jaksi trčely do vzduchu z té lodi, měli jakési bílé vlákna, dlouhé asi 10 cm. A bylo to vysloveně jak taková jako hustá síť vláken. Tak nejdřív si mysleli, jestli nějaká továrna někde v okolí něco nevypouští, pak dodatečně zjistili, že tam žádná není. A tak odebrali vzorky. Ty vzorky mi dal a já jsem se snažil, jsou to taková skutečně bílá vlákna, hodně to připomíná jakoby pavoučí síť, je to takový pružný a špatně se s tím manipuluje. Musíte to nabrat na takovou tyčku, aby se to jako navinulo a chtěl jsem to někam dát na analýzu, co to vlastně je. Tak jsme se obrátili na nějaký známý na VŠHT v Praze, kde tedy nám nabídli nějaký přístroj jako novinku.
taková pistole to je, která to okamžitě jako analyzuje, nebo která umí analyzovat různé věci a i hned vám vyběhne složení a podobně. Ovšem, tento přístroj v našem případě našeho vzorku selhal. Nenaměřil vůbec nic, úplnou nulu. A tak jsme tedy ještě měli sebou v kapce pro zajímavost čajový pytlíček, takový ten z toho plastu, takovou tu pyramidku, jak možná někdo z vás zná. Protože tomu moc nevěříme, z čeho to je, tak jsme chtěli vědět, když tedy ten náš vzorek, ten přístroj vůbec nezaregistroval, zda tedy pozná alespoň něco z tohoto materiálu, z čeho to je. A tento přístroj opět selhal. Vůbec nic, úplná nula. Takže vědci nás zklamali, ještě dokonce tvrdili, že ten přístroj, který mají, je nový a velmi drahý. I oni sami byli tedy zaskočeni tím, že se vůbec nic nepodařilo. No tak tím naše bádání nebo analýza zatím skončila. A nevíme, nebo v současné době tedy nemáme další kontakt na někoho, kdo by měl nějaký elektronový mikroskop nebo něco a mohl ten vzorek nám nějak analyzovat, co to vlastně na té lodi našli. No a to je vlastně závěr přednášky. Už jsem toho víc nesehnal. A to je naše skupina. To je naše skupina. Takže přátelé, já vám děkuji za pozornost. A jestli máte nějaké dotazy, tak můžeme se bavit o dotazech. Ani už to